Po politickém rozsudku bojuje o život. Vše zveřejním. Petr Pavel dostal dopis. Parlamentní listy 21. října 2024. Na prezidenta Petra Pavla a na ombudsmana Stanislava Křečka se v otevřeném dopise obrátila Soňa Zikmundová. Partnerka šéfredaktora Svobodného rádia Vladimíra Kapala, kterému společně s bývalým místopředsedou KSČM Josefem Skálou soud uložil 8měsíční podmíněný trest za popírání válečného zločinu, jehož se měli dopustit v debatě o masakru polských zajatců v Katyni. Nevinní lidé už nesmí být pronásledováni z politických důvodů, píše Zikmundová prezidentovi Pavlovi. Sdělila mu, že skutečnosti případu, který vyvrcholil tím, že její partner již třetí měsíc bojuje po těžké mozkové mrtvici o život, mohou mít nezanedbatelnou souvislost i právě s ním. Zikmundová v otevřeném dopise pro prezidenta Petra Pavla, který má redakce Parlamentních listů k dispozici, uvádí, že jej chce informovat o skutečnostech, jejichž důsledky vedly k životní tragédii a mohou být dle ní i výstrahou pro jiné. Prezidentovi popsala, že její partner Vladimír Kapal dle jejího přesvědčení pouze v důsledku neodpovědného jednání naší justice a dalších státních orgánů již několik měsíců bezvědomí na přístrojích poté, co upadl do těžké deprese a mrtvice z jednání státu. Je sporné, zda se vůbec někdy vrátí do normálního života, přestože dnes poprvé mírně pohnul hlavou a já znovu získala sílu zase bojovat za něj spravedlnost a demokracii. Dle Zikmundové se šéfredaktor Svobodného rádia se zdravotními následky potýká poté, co byl odsouzen na 8 měsíců odnětí svobody s podmíněným odkladem na 18 měsíců kvůli popírání válečného zločinu, jehož se měl dopustit dle soudu v diskuzním pořadu o masakru v Katyni v červenci roku 2020. Uvádí, že Kapal po podpisu Charty 77 nemohl nadále pracovat jako redaktor až do vzniku nezávislého internetového svobodného rádia. A právě jeho prostřednictvím uspořádal 2.7.2020 na základě žádostí posluchačů diskuzi problematice takzvaného katyňského masakru. Kromě něj se diskuze účastnil inženýr Václavík, zkušený výzkumný pracovník specializující se na ověřování správnosti údajů. Problematika ověřování technických stránek důkazů o masakru odpovídala jeho specializaci na materiály. Dalším diskutujícím byl doktor Josef Skála, jako historik, který studoval i originální zdroje ze zahraničí a o druhé světové válce napsal několik knih, prodávaných mimo jiné i na frankfurtském knižním veletrhu. Zároveň však byl v té době lídrem vlivného ozdravného proudu uvnitř KSČM, uvádí Zikmundová v otevřeném dopise pro prezidenta. Právě v uvedeném pořadu Kapal ke katyňské masakru, během nějž sovětská NKVD povraždila tisíce polských důstojníků, úvodem zmínil, že to všechno je trošičku jinak, než se nám snaží v současné době namluvit. A v průběhu diskuze s amatérským historikem Jurajem Václavíkem, již v diskuzi hovořil pod pseudonymem Jiří Šifrín, a s komunistickým politikem Josefem Skálou zaznělo zpochybnění, že katyňský masakr spáchali Sověti. Skála například dle ČTK tvrdil, že na vytváření nacistické legendy o NKVD od počátku spolupracovala exilová polská vláda a že tuto verzi zrežíroval nacistický ministr propagandy Josef Goebbels. Exhumaci tisíců těl z hromadných hrobů pak Skála označil za údajnou popírání, zpochybňování, schvalování, ospravedlňování genocidia. Zaznělo u soudu. Za tvrzení, že vyvražení polských zajatců v Katyni je příběh vykonstruovaný nacisty, následně obvodní soud pro Prahu 7 vydal trestní příkaz,
který uložil trojici diskutérů čelících obžalobě za popírání genocidia 8měsíční podmíněné tresty a spolku provozujícímu webové stránky, na níž Svobodné rádio vysílalo, peněžitý trest ve výši 30 000 korun. Obžaloba byla podána na 3 fyzické osoby a 1 právnickou osobu pro jednání související s odvysíláním diskuze o takzvaném katyňském masakru. Jednání bylo po právní stránce kvalifikováno jako přečin popírání, zpochybňování, schvalování a ospravedlňování genocidia. Uvedl v listopadu 2022 pro Seznam zprávy mluvčí městského státního zastupitelství v Praze Aleš Cimbala. Proti příkazu všichni 3 obžalovaní v roce 2022 podali odpor a namísto řešení formou trestního příkazu tak věc přešla k hlavnímu líčení, na čemž v březnu 2023 obvodní soud pro Prahu 7 bývalého místopředsedu KSČM Josefa Skálu, Juraje Václavíka a Vladimíra Kapala za popírání válečného zločinu potrestal 8měsíční podmínkou se zkušební dobou na 5 let. Byla to jasná propagandistická exhibice za hranicí zákona, která od začátku do konce směřovala pouze k jednomu. Aby posluchače, který bude mít tu smůlu, že si relaci zapne, přesvědčila o tom, že v Katyni se nic tak moc nestalo. A pokud stalo, tak za všechno mohou Němci. Protože Sovětský svaz přece v rámci druhé světové války ani jiné žádné válečné zločiny nespáchal. Zhodnotil tehdy dle ČT24 soudce Tomáš Hübner, jenž zdůraznil, že to, co se stalo v Katyni, považuje za prokázanou historickou skutečnost a dokazování u soudu se proto soustředilo na to, co obžalovaní pronesli přímo na záznamu. Všichni 3 obvinění odmítli, že by válečný zločin popírali. Následný odvolací soud sice potvrdil 8měsíční podmíněné tresty, však zkrátil zkušební dobu, a to z 5 let na 1,5 roku. Musíme souhlasit s obžalovanými v tom, že názor na to, že kdo může za katyňský masakr, se historicky opravdu vyvíjel. Od 90. let do současné doby je už ale výklad historicky ustálený, prohlásila v červnu loňského roku podle ČTK a serveru i rozhlas předsedkyně odvolacího senátu Pražského městského soudu Hana Chaloupková. V letošním roce pak odvolání všech odsouzených odmítl nejvyšší soud, na čemž Kapal společně se spolkem Svobodné rádio a se Skálou v červnu podali proti rozsudku tvrdícímu, že se dopustili popírání válečného zločinu ústavní stížnost. Oznámení učinila neidentifikovatelná osoba. Zikmundová v dopise prezidentovi uvádí, že oznámení možného trestného činu měla učinit neidentifikovatelná osoba z mailu označeného jako Jiřina Vaňková, jež jej v polském a českém jazyce odeslala na Národní operační centrum policejního prezidia v České republiky a v kopii též editorům deníku N a novinářce Sabině Slonkové. Policie začala věc šetřit. V lednu 2021 vláda přijímala řadu opatření v souvislosti s bojem proti epidemii koronaviru. Zároveň se však připravoval i sjezd KSČM. Narůstaly důvodné obavy, že bez radikální změny politiky KSČM tato již nebude parlamentní stranou. Dne 21. ledna 2021 byl zveřejněn dokument určený delegátům zvažovaného stranického sjezdu. Bylo reálné, že v případě jeho časného konání padne stávající stranické vedení v čele s dlouhodobým ústavním činitelem Vojtěchem Filipem a předsedou strany se stane s politickou mocí nepropojený Josef Skála. Policie se začala připravovat a dne 22.2.2021 sepsala záznam o zahájení úkonu trestního řízení podle paragrafu 158 odstavec 3 trestního řádu jako formálního procesního úkonu, kterým je
vymezen počátek přípravného řízení trestního. Skála neuspěl, sjezd byl odložen, strana ve volbách prohrála. Dosavadní stranické vedení muselo odstoupit. Komunisté přestali být poprvé ve svých dějinách parlamentní stranou. Trestní řízení se zatím nezahajovalo. Jmenuje v dopise partnerka šéfredaktora Svobodného rádia Vladimíra Kapala, co dle jejího mínění provázelo kauzu s tím, že se situace zásadně změnila poté, co Skála oznámil kandidaturu na českého prezidenta. Následně dle ní byl zahájen maraton předvolání různých lidí, včetně jejího partnera. Následně 20. dubna 2022 bylo zahájeno i trestní stíhání diskutujících a všichni pochopili, o co jde. Údaje z tohoto řízení unikaly ze spisu tak, jak se vyvíjela prezidentská kampaň. Dne 8.11.2022, v den, kdy měly být odevzdány podpisové archy, dokonce zveřejnili seznam zprávy a následně i ostatní tisk údaje z trestního řízení. Skála pak raději ani archy neodevzdal, aby neohrozil své podporovatele. Prezidentská kampaň byla ovlivněna. Připomínalo to dočasné odstranění jiného prezidentského kandidáta Diviše po značnou část volební kampaně pro údajný nedostatek podpisů, tvrdí Zikmundová. Vadí jí, že se následný soud údajně nezabýval argumenty obžalovaných, nezkoumal ani jejich důkazy a odmítl je projednat. Dokonce v rozsudku uvedl i to, co nikdo nikdy neřekl. Žádný soud nespravedlnost nenapravil. Můj Vladimír se trápil z postupu justice, který mu připomínal nejostudnější postupy z minulosti, proti kterým bojoval. Připomíná, že se ve věci již obrátila poté, co její partner skončil bezvědomí na jednotce intenzivní péče v otevřeném dopise i na ministra spravedlnosti Pavla Blažka a na Soudcovskou unii České republiky ve snaze, aby byla přijata opatření k zabránění podobným nespravedlnostem v budoucnosti. Nikomu z nich jsem nestála ani za odpověď, komentuje. Že nikdo nereagoval na otevřené dopisy, v níž se mimo jiné stěžovala, že obžalovaným mělo být upřeno i právo projednat rozhodnutí nezávislého zahraničního soudu, znalecké posudky a zjištění předních historiků z řady zemí, svědectví českých účastníků nacistické exhumace v Katyni i norimberského procesu, ba i údaje z vlastního deníku Josefa Goebbelse. Ničím z toho se soudy přes požadavky obžalovaných nezabývaly. To, že odsuzující rozsudek odsouzeným připisuje výrok, které v pořadu vůbec nezazněl, mi připomíná fašistickou justici i její zneužívání za komunismu, napsala před několika měsíci Zikmundová v dopisu pro ministra spravedlnosti a pro Soudcovskou unii České republiky. První rozbor věci rozsudek nahrazuje politickými proklamacemi a nepravdou a spekulativním výběrem skutečností. Hemží se bezdůvodnými osobními urážkami. Nic na tom nezměnili ani Městský soud v Praze a ani Nejvyšší soud, jimž odsouzení podali zevrubná odvolání, respektivně dovolání, dodala v červenci partnerka Kapala a upozornila tehdy, že pokud se zdravotní stav jejího partnera nebude lepšit, je připravena zveřejnit zvukové záznamy ze soudní síní. Právě tyto záznamy nyní i společně s veškerou dokumentací kolem případu uveřejnila na webových stránkách. Rozhodla jsem se nyní zveřejnit všechny zásadní dokumenty z celého trestního řízení tak, aby každý věděl, jak dochází ke zneužívání státní moci proti nepohodlným osobám. Nemám již co ztratit a nechce zradit ideály svého druha. Komentovala toto odhodlání v dopise pro prezidenta Petra Pavla. Nevinní lidé už nesmí být pronásledováni z politických důvodů. Žádám vás o přijetí vhodných opatření pro ochranu demokracie a nás, řadových poctivých občanů, doplnila. Vedle prezidenta Petra Pavla se rozhodla svá slova adresovat též ombudsmanovi Stanislavu Křečkovi.
Jemuž sdělila, že má za to, že jde o případ lemovaný vážným porušením občanských práv. A podotkla, že věří, že se zasadí o zjednání nápravy plnou vahou svého úřadu a úctyhodné pověsti již získal při jeho výkonu.